Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek 29. května 2020 a náš pořad začíná o něco později než obvykle. Je to kvůli tomu, že pravidelně máte možnost již několik týdnů se dozvědět v 18 hodin vždy nejčerstvější informace z Itálie od naší milé kamarádky Moniky Piloni, tak já doufám, že vám zbyla ještě trocha sil na tento pořad a přeji vám samozřejmě příjemný poslech. Nejprve se podíváme do Spojených států amerických, kde se to začíná velmi nebezpečně vařit. Začneme na serveru refresher.cz článkem z dneška, jehož titulek zní: Trump hrozí, že do Minneapolis pošle armádu, demonstrace zuří po celých USA. Smrt George Floyda spustila vlnu demonstrací po celých Spojených státech. Už třetí noc v řadě probíhají masové protesty v Minneapolis v reakci na incident, při němž bílý policista klečel 7 minut Afroameričanovi George Floydovi na krku. Ten následně zemřel. Demonstrace se z města na severozápadě USA rozlily do většiny velkých měst po celé zemi. Situace v Minneapolis na některých místech připomíná válečnou zónu. Lidé rabují obchody, zapalují domy a ničí policejní auta. Během čtvrteční noci zapálili stanici, v níž měli pracovat policisté přítomní incidentu, který protesty rozpoutal. Podtitulek: Trump hrozí armádou. Proti rabování se vyslovil jak starosta města Minneapolis, který jej nazval neakceptovatelným, tak prezident USA Donald Trump. Ten ve svém tweetu označil protestující lid slovem facts, kriminálníci, a uvedl, že informoval guvernéra Minnesoty, v níž leží Minneapolis, že za ním stojí armáda a v případě těžkostí bude možné převzít zpět kontrolu. Když začne rabování, začne i střelba, dodal. Teď se podíváme, co k tématu vyšlo na hlavních zprávách. Na protestu proti policejnímu násilí v Louisville postřelili 7 lidí, článek vyšel dnes. Nejméně 7 lidí utrpělo střelná zranění v době protestů v městě Louisville v americkém státě Kentucky. Demonstranti vyjadřovali pobouření nad smrtí Afroameričanky Breonny Taylorové, kterou v březnu v jejím domě v Louisville zastřelili policisté. Informovala o tom v pátek agentura AP. Jak uvedla v pátečním prohlášení místní policie, nejméně 7 osob utrpělo v době protestu, který se konal v noci ze čtvrtka na pátek, střelná zranění, přičemž minimálně 1 člověk je v kritickém stavu. Policie zadržela několik lidí, neuvedla však jejich přesný počet. Ke střelbě došlo ve čtvrtek okolo 23. hodiny 30. minuty místního času. Mluvčí policie Lemont Washington pro AP uvedl, že všichni postřelení byli civilisté. Na protestu nebo protestu se zúčastnilo 500 až 600 lidí, napsali lokální noviny Courier Journal. Starosta města Louisville Greg Fisher krátce před půlnocí na Twitteru sdílel příspěvek z Facebooku, napsaný ve jménu matky zavražděné Taylorové. Jak říká Breonina matka, zachovejme pokoj na cestě k pravdě a spravedlivosti, uvedl. 26-letou Taylorovou postřelila 8x 13. března,
kdy detektivové pátrající po drogách vyrazili přední dveře v jejím bytě. V příbytku Taylorové se však žádné drogy nenašly. Úmrtí Taylorové začala veřejnost věnovat zvýšenou pozornost poté, co její rodina v květnu zažalovala policii. Podobné násilné nepokoje se konaly v posledních dnech napříč celými Spojenými státy. A další zpráva k tomuto tématu z hlavních zpráv. Policie v Minneapolisu zadržela štáb CNN v době živého vysílání. Novináře americké zpravodajské společnosti CNN Omara Jiménez zadržela policie v době přímého vstupu z dějiště protestů proti násilné smrti afroameričana Georgia Floyda v městě Minneapolis ve státě Minnesota. Jiménez byl podle CNN zadržen v pátek ráno místního času, a to i navzdory tomu, že se policistům identifikoval jako novinář, upozorňoval, že je právě v živém vysílání a vyjadřoval ochotu spolupracovat s policií a podřídit se jejím instrukcím. CNN dodala, že policisté založili pouta, tedy dali pouta nejen Jiménezovi, ale i celému štábu, včetně produkčního a kameramana. Na policejní stanici přepravili i kameru štábu CNN. Ta podle CNN zaznamenala celý incident. Kameraman ji nestihl vypnout, když ho zadrželi, a samotní policisté si zřejmě neuvědomili, že kamera je stále zapnutá a nahrává dění okolo. Policejnímu zásahu proti štábu CNN předcházelo zadržení jiné osoby, které se odehrálo v bezprostřední blízkosti stanoviště štábu CNN. V okolí tohoto místa se podle záběru CNN nacházelo asi 100 příslušníků státní policie v neprůstřelných vestách a se speciální výstrojí. Společnost CNN ve svém prohlášení uvedla, že její reportér a jeho produkční tým byli zatčeni při výkonu své práce navzdory tomu, že se sami jasně identifikovali. Podle CNN jde o jasné porušení jejich práv a prvního dodatku americké ústavy týkajícího se svobody slova, práva lidí svobodně se shromažďovat a odevzdávat státním orgánům žádosti o nápravu křivd. CNN zdůraznila, že úřady státu Minnesota, včetně guvernéra, musí okamžitě propustit 3 zaměstnance CNN. Myslím, že už je propustili. Reportér CNN Josh Campbell, který se také nacházel v této části města, ale nebyl v blízkosti Jiménezova štábu, uvedl, že k němu policisté přišli, ale dovolili mu zůstat. Zacházelo se mnou jinak než s Jiménezem, uvedl Campbell, který na rozdíl od kolegy nemá hispánský původ. Přátelé, to jsou jasné provokace. Je vám asi jasné, co je cílem, vyprovokovat Majdan na svržení Donalda Trumpa, a stojí za tím kdo jiný než bažiny. Tady CNN a zatknou tam někoho policisté. To bylo, domnívám se, nejspíš domluvené, aby CNN jakožto hlásná trouba bažin mohla vytrubovat do světa, jak jsou porušována práva Hispánců a černých, a aby mohli stupňovat napětí ve státě. Pokračujeme v článku. Jiménez a jeho štáb vysílali z ulice blízko stanice městské policie, kterou demonstranti v noci na pátek podpálili. Oblok domů dále od tohoto místa vypukl požár v jiné 4-poschodové budově, ve které se nacházely i restaurace. Afroameričana Georgia Floyda zatkla policie v pondělí večer po spáchání přestupku. Tady to už víme.
jenom ještě poslední odstavec, poté, co se převážně pokojné protesty změnily v noci na středu v násilné nepokoje a rabování, požádal starosta Minneapolisu Jacob Frey o pomoc příslušné státní orgány. No a server pravda.sk přináší zprávu o tom, že v Minneapolisu a St. Paul rozmístili 500 vojáků Národní gardy. 500 vojáků americké Národní gardy rozmístili v místech, nebo tedy v městech Minneapolis a St. Paul na severu USA, kde 3 noci po sobě probíhaly násilné protesty proti zabití Afroameričana George Floyda policií. V pátek o tom informovala Národní garda, na kterou se odvolala tisková agentura AFP. Jinak podle článku na Breitbartu.com to vypadá, že rabování v Minneapolisu vyprovokoval místní tajný policista a že policie v podstatě postupovala tak, aby ty protesty dál gradovaly. Policie ustoupila z policejní stanice a nechala ji rabovat, jako kdyby jednali tak, jako kdyby chtěli, aby tam ta garda už co nejrychleji přišla. A zdá se tedy, že se jedná o operaci pod falešnou vlajkou, čili klasika, pokus o vyprovokování Majdanu, tak jak to Spojené státy americké dělali všude možně na světě, ovšem s tím rozdílem, že tentokrát je to ve Spojených státech amerických. Jinak nepokoje, jak jsme četli, jsou napříč Spojenými státy a co se mi podařilo najít, tak v New Yorku, v LA, čili v Los Angeles, v Denveru, v Memphisu, ve Phoenixu, v Columbu, v Ohio. Protesty v Minneapolisu uklidňovala domobrana a celkově to tedy vůbec nevypadá dobře. Ve Spojených státech amerických skutečně hrozí občanská válka. O tom několikrát hovořil i Valerie Pjakin, že buď se to podaří Donaldovi Trumpovi ustát a všechny ty přestavby realizovat v podstatě v klidu, a nebo může nastoupit občanská válka, která může mít doslova katastrofální následky. Jinak říkal, co si vzpomínám v jednom ze svých videí, také to, že to, jak to půjde dobře či špatně, tak na tom bude záležet míra krvavosti. Když to tak vezmu, jestli jsem to správně pochopila, tak Valerie Pjakin nikdy nehovořil o té přestavbě Spojených států v tom smyslu, že by snad mohla proběhnout úplně mírově nebo klidově, nebo jak to nazvat, ale spíš hovořil o tom, že bude záležet, jestli tedy se to povede s malou mírou nepokojů, anebo jestli budou větší, až třeba obrovské. Tak doufejme, že míra krvavosti bude co nejnižší, pokud možno žádná, ale teď to už vypadá opravdu, že něco by mohlo vzplát, tak držme Američanům palce, ať se to bažinám nepodaří, ať ty protesty utichnou. Nevím, jestli je to vůbec ještě možné, když už ta situace dospěla takhle daleko. Nejspíš asi ne. USA každopádně přicházejí o roli světového hegemona a my si teď přečteme článek ze Sputniku, který o tom taktéž svědčí, je ze včerejška. OSN vyzvala k ukončení rasového násilí ve Spojených státech. V Minneapolisu se lidé mstí za smrt černocha.
V americkém městě Minneapolis panují hrůzné chvíle. Dochází tam k rabování, vandalismu, velkým škodám na majetku i k útokům na policisty. Důvodem se stala smrt černocha George Floyda. Ten zemřel poté, co mu běložský policista několik minut klečel na krku a on se udusil. Do věci se ale vložila i OSN, která vyzvala k ukončení rasového násilí v USA. Podtitulek Násilná smrt. To už známe ta fakta, takže je přeskočím. A přečteme si tuto pasáž. Do věci zasáhla také vysoká komisařka OSN. Vysoká komisařka OSN pro lidská práva Michelle Bacheletová, zabití Afroameričana, jehož smrt po zadržení policií vedla k závažným protestům v Minneapolis, odsoudila a vyzvala k potrestání vinných policistů. Uvádí se to v jejím prohlášení, které bylo zveřejněno ve čtvrtek. Americké úřady musí přijmout vážná opatření, aby zastavili tyto vraždy a zajistili spravedlnost, pokud k nim dojde. Musí být změněny postupy, musí být zavedena preventivní opatření, ale především musí být obviněni policisté, kteří se uchýlili k nepřiměřenému použití síly. Měli by být za spáchaný zločin odsouzeni, myslí si Bacheletová. Ti policisté, pokud vím, tak prozatím byli propuštěni. Šéfka úřadu Vysokého komisaře OSN pro lidská práva uvítala rozhodnutí úřadu incident vyšetřit, ale zároveň vyjádřila obavy, že stejně jako v mnoha předchozích případech povede vyšetřování k ospravedlnění vraždy z pochybných důvodů. Je nutné plně prostudovat, řádně uznat a zvážit roli, kterou v takových úmrtích hraje hluboce zakořeněná a rozšířená praxe rasové diskriminace, dodala. Dále Bacheletová vyzvala všechny protestující v Minneapolis, aby své rozhořčení vyjádřili klidnějším způsobem. Násilí a ničení majetku nevyřeší problém policejní brutality a zakotvené diskriminace. Žádám všechny protestující, aby vyjádřili své požadavky na spravedlnost klidněji a aby policie dbala na maximální obezřetnost, aby současnou situaci ještě více nezhoršila větším použitím nepřiměřené síly, prohlásila. Tak tady na tom je zajímavé především to, že OSN konečně si dovolila Spojené státy americké kárat, a to ještě v oblasti, která byla dosud jejich doménou. Přece to byly USA, kdo hájil demokracii a lidská práva na celém světě. Tak teď už je to naopak a domnívám se, že to svědčí o tom, jak jsou Spojené státy již hluboko na ústupu. No a teď se podíváme na jeden majstrštyk Donalda Trumpa, takže naštěstí z USA zde nejsou jenom samé špatné zprávy. Trump podepsal výnos o regulaci sociálních sítí. Americký prezident Donald Trump podepsal výnos, který má zbavit sociální sítě ochrany před žalobami na upravování kontentu, tedy obsahu. Nevím, proč je v českém článku kontentu. Oznámil ve čtvrtek Bílý dům. Twitter označil toto rozhodnutí za politické. V amerických dějinách neexistují případy, kdy tak malý počet korporací kontroloval tak velkou sféru lidských vztahů, řekl Trump novinářům před podepsáním výnosu. Podle jeho slov rozhodování sociálních sítí o pravdivosti zpráv, jejich měnění a blokování jsou v podstatě redakční politikou a sociální sítě tak vystupují jako vydavatelé. V podobných případech přestává být Twitter neutrální veřejnou platformou a stává se redaktorem, který má své stanovisko. Myslím si, že se to dá říci i o jiných. Podíváme-li se na Google, Facebook a možná i na jiné, dodal Trump. Podtitulek
politické rozhodnutí. Sociální síť Twitter označila výnos prezidenta Donalda Trumpa o sociálních sítích za reakční a politicky angažovaný. Takže Donald Trump zatrhl sociálním sítím, aby dál plnili agendu bažin. Vynikající tah. No a když už jsme u těch médií, tak se podívejme k nám. Europoslankyně varuje, volba nových radních České televize vyvolává obavy i na úrovni Evropské unie. Tento týden se hojně diskutuje o tom, co pro budoucí podobu České televize znamená zvolení nových členů rady ČT. Na jedné straně zaznívají naděje, že se tak dá zamezit údajné předpojatosti České televize, na straně druhé jsou obavy o její nezávislost. Ty dokonce vznikají i na úrovni Evropské unie, o čemž na svém Facebooku informovala europoslankyně Michaela Šojdrová. Europoslankyně za KDU ČSL Michaela Šojdrová oznámila, že téma zvolení nových radních ČT má odteď mezinárodní přesah. O důsledcích události se jednalo v rámci kulturního výboru Evropského parlamentu. Na dnešním pracovním jednání koordinátorů kulturního výboru EP se jednalo o podpoře kultury skrze Evropský institut inovace a technologií. Padlo i téma svobody médií v ČR v souvislosti s volbou nových radních České televize, jejichž volba vyvolává obavy i na úrovni EU. Poznamenala Šojdrová. Tedy vážení přátelé, to je taková komedie, to je takový kabaret, ovšem v negativním smyslu toho slova. To nemá ani cenu komentovat, chápete tu absurdnost toho všeho. Oni se ohánějí obavami o nezávislost a přitom tu nezávislost přímo zpochybňují tím, že se vměšují do toho, kdo byl zvolen do Rady České televize. To skutečně nemá chybu. To je demagogie na miliontou minimálně. Je strašné, kam až jsme to nechali dojít, jak vyložené lži jsou předkládány jako pravda a prakticky proti tomu není obrany, protože když předložíte fakta, když cokoliv namítnete, tak demagogové to programově nebudou slyšet, nebudou to vůbec poslouchat. Smetou to se stolu nějakou nadávkou, nějakým osobním útokem a je hotovo. S těmito lidmi se absolutně nedá diskutovat. Černá je bílá a pravda je lež a je to všechno převrácené doslova a do písmene vzhůru nohama. Ani další zpráva ze Sputniku z dneška nás nepotěší. V Česku existují tajné muslimské modlitebny. Co se v nich děje? Portál iDnes informuje o tajných muslimských modlitebnách v Česku. Rizikově tato místa nevnímají pouze policisté, ale i samotní muslimové. Podle informací je mají navštěvovat i lidé, kteří v minulosti měli blízko k pražskému imámovi Sámeru Šehadehovi, který byl odsouzen za podporu teroristů. Jedna neoficiální islámská modlitebna je v nenápadném domě v obci Tuchoměřice, severozápadně od Prahy, kam se muslimové pravidelně sjíždí. Oficiálně tady sídlí společnost s ručením omezeným, které dům patří. Modlitebnu provozuje firma Arabella / Tucho, jejímž jednatelem je pražský podnikatel Yasser Z a vlastníkem Abdullah A. Zry.
džihádu. Právě tito dva muži se v minulosti podíleli na založení mešity v Praze na Černém mostě. Zřízením malé modlitebny zákon neporušují. Odborníci však varují před extrémismem a ztrátou kontroly nad muslimskou komunitou, protože nikdo neví, co se v modlitebně děje. Protože je mimo dohled úřadů i policistů. Mladá fronta Dnes zjistila, že do modlitebny přijíždí i lidé, kteří v minulosti měli blízko k pražskému imámovi Sámeru Šehadehovi, který byl odsouzen za podporu teroristů. Mimochodem to byl velice důležitý precedens. 10 let, myslím, dostal. To je signál, který nás opravňuje k optimismu v tom smyslu, že na našem území skutečně nějaká velká masová imigrace plánovaná není. Policie však modlitebnu v Tuchoměřicích monitoruje. Podle mluvčího Ladislava Štícha Bezpečnostní informační služba v tuto chvíli nemá relevantní signály, které by naznačovaly, že v menších muslimských skupinách dochází k nějakým problémům či náznaku radikalizace. Problém je, že čučkařům už tady nikdo nevěří a ani si jich už nikdo neváží. Ani samotní muslimové nejsou rádi, že se objevují tajné modlitebny. Předseda ústředí muslimských obcí Muneb al-Ravi uvedl, že nemají vznikat menší modlitebny, ale mají vznikat větší střediska pod centrální správou. Sám také uznává, že přešlapy některých muslimů vznikají právě mimo velké modlitebny. Vysvětluje to tím, že může jít o patriarchální záležitost nebo snahu mít modlitebnu dostupnější, než jsou třeba velké mešity. No tak pěkně se s námi snaží pan al-Ravi manipulovat, ale to na nás neplatí. My tady nechceme ani malé modlitebny, ani žádné mešity, natož nějaké ústředí, o kterém hovořil. Teď se podíváme do Sýrie. Na Nové republice Dnes vyšel článek Václava Umlaufa pod titulkem Válka v Sýrii už otevřeně běží jako proxy válka proti Rusku. Naposledy jsme komentovali dění v Sýrii článkem Asádův rozhovor pro syrskou televizi v listopadu 2019. Po odchodu Terezy Spencerové bychom se měli dění na Blízkém východě věnovat častěji, bude-li čas. Sledujeme syrský konflikt systematicky od roku 2013. Takže k novému vývoji začněme zajímavými historkami, které ukazují na velké změny. V krátkých zprávách jsme publikovali veřejné prohlášení vyslance USA v Sýrii. Jeho země už nebojuje proti terorismu, ale připravuje porážku Ruska. James Jeffrey vysvětlil jasně, za co je v Sýrii placen. Tohle není Afghánistán, to není Vietnam, to není náš kotel v Sýrii. Mým úkolem je udělat tady kotel pro Rusko. Ve válce platí, že nepřítel vašeho nepřítele je váš spojenec, což USA hezky ukazuje v praxi. Zabrání naftových polí skrze syrské proxy spojence je zatím úspěšně kryto americkými základnami za Eufratem, které byly nově dozbrojeny a posíleny. Jenže koronavirus a škrty pro bojující spojence USA způsobily, že pro američtí žoldné musí krást, jak to jde. V městě Hasaké pro americká syrská demokratická armáda jednoduše přepadla komerční banku se státní garancí a vykradla jim trezory.
po teroristickém činu tiše schváleném USA se zase dá vést válka za demokracii. Assad mezitím potvrdil, že to myslí vážně s bojem proti korupci a nechal obstavit účty svého milionářského bratrance. Ten využil válečného stavu na podobný způsob jako bojovníci za západní svobodu a přestal platit daně ze státního podnikání, které si pronajal proti podpisu, tedy v českém mafiánském privatizačním stylu. V Asádově rozhovoru zmíněná válka s Tureckem nabrala na obrátkách. Turci nejsou schopni patrolovat s Rusy dálnici M4, což byla podmínka příměří pro zastavení vítězné ofenzívy v Idlíbu. Západ, USA a Izrael se okamžitě postavili za Turecko, společně bojovali jako lev za to, aby zdejší teroristé placení z cizích zemí nebyli vyhlazeni hned. Turecko už poslalo několik tisíc nevyužitých teroristů ze Sýrie do Líbie, ale tam je povstalecký generál Haftar, podporovaný Rusy a Francouzi, rozstřílel na turecké lodi ještě před přistáním a Turci je nějak zapomněli platit, což v Sýrii nedělají. Takže bývalým bojovníkům za liberální svobodu západu nastaly zlé časy. Stěžují si na nelidské zacházení v Libii a z idlíbského chalífátu se jim nechce. Kurdové jako obvykle pozdě pochopili, že je Američané jako vždy zradili za spojenectví s Tureckem, které potřebují proti Rusku. Takže v nouzi je i Asád dobrý a Rusové obzvláště, protože ti začali patrolovat na území za Eufratem blízko amerických základen. Tam už běží tichá válka USA-Rusko. Vojenské konvoje obou zemí si navzájem blokují cesty. Gangsterské praktiky pro amerických žoldnéřů z SDA nezískali podporu místních obyvatel, což jsou z velké části asyrští alavité a křesťané. V Deir al-Zauru hrdině bojovali 4 roky v totálně obleženém městě s Asádovými vojáky proti placeným a dovezeným teroristům z islámských zemí. Za odměnu je v uvozovkách omylem bombardovali americké stíhačky tak šikovně, že oddělili obránce na klíčových předsunutých pozicích od jejich spojení s městem. Hned po bombardování úplnou náhodou na koridor s mrtvými vojáky zaútočili teroristé, takže nelze předpokládat, že místní kmeny budou nadšeny z další, tentokrát americké okupace rafinérií, které zajišťují 80% syrské ropy. Proto začala partyzánská válka proti americkým patrolujícím vozidlům, která je celkem úspěšná. SDA udělala razie ve městech, protestující místní obyvatele dala do koncentračních táborů a z nich kvůli přeplněnosti za úplatky propustili teroristy z Al-Kaidy, které tam za peníze EU a dalších zemí potichu věznili američtí spojenci. Ale tito teroristé už stejně chtěli domů a ti, kteří byli vykoupeni nebo byli jinak užiteční, ti byli americkými vojenskými helikoptérami odvezeni už dávno a přímo z bojiště. Teroristé se zase vrátí do zemí svého původu, včetně evropských zemí, takže šlo o dobrý obchod. Teroristé v Sýrii nezůstali a zůstalo po nich milionové výkupné pro americké spojence. Boj s terorismem má opravdu své kouzlo a zkušenosti CIA z Latinské Ameriky jsou k nezaplacení. Tam pochopitelně skrze narkodolary. Další tichá válka běží u izraelských hranic nedaleko nezákonně obsazených Golan. Teroristé tam celkem systematicky střílí syrské vojenské poradce a důstojníky zpravodajské služby. Tato válka je podporovaná z americké základny
Al-Tanf, kde je pod tamnějšími syrskými proamerickými žoldnéři a teroristy drženo tisíce uprchlíků. USA nepovolili vstup do tábora ani mezinárodním organizacím. Odejít mohli jen ti uprchlíci, kteří se mohli vyplatit v dolarech nebo ve zlatě. Z uprchlíků se rekrutují žoldnéři do teroristických jednotek a ti dostávají US logistickou podporu při útocích přes poušť až do Palmíry. Důvod je jasný, to je hedvábná stezka. Čína kvůli nejisté cestě zatím rezignovala na klasickou starověkou cestu Bagdád-Palmíra-Damašek a zvolila variantu přes Jordánsko a Izrael, po případě Egypt. Takže útoky na Palmíru vedené z USA, okupované enklávy v Al-Tanfu, mají jasné nacionále a slouží Izraeli. Zajímavá je ruská pozice, protože balancuje mezi Tureckem a Asádem. Erdoganův sen o velkém Turecku spojeném s Idlíbem zatím moc nevychází. Pravověrní teroristé s ním odmítají jít a nechtějí být integrováni do tureckých teroristických skupin, které Erdogan platí a vyzbrojuje přes oficiální kontrolní vojenská stanoviště. Rusové a Asád dali jako podmínku příměří zprovoznění dálnice A4, předtím tam bylo M4, tak já nevím, jestli je to totéž, teď skutečně nevím, pro civilisty. To se zatím nedaří a Erdoganovi teroristé mají velké problémy, jak vystřílet velitele pravověrných teroristů bývalé Al-Kaidy tak, aby zůstali jen placení žoldnéři pod jejich vedením. V likvidaci idealistických teroristů jim pilně pomáhá Asád a Rusové, včetně těch placených a méně idealistických teroristů z Turecka. Takže bojovníci za idlíbský chalífát se začali střílet mezi sebou a načas se zapomnělo na přípravu další Asádovy ofenzívy. Tento chaos už asi nezvládají kočírovat ani zpravodajské služby USA a Izraele a dali od klasických teroristů bývalé Al-Kaidy už ruce pryč. Proto podporují tureckou teroristickou partu, která má šanci okupovat celé území o něco déle. Rusko ovšem prohlásilo, že územní celistvost Sýrie je základ pro další mírová jednání. Jenže co se územní celistvostí myslí, to je zatím dost vágní. Příkladem je ruské smlouvání s Tureckem, kterému Rusové povolili okupaci syrských příhraničních koridorů, kde je aktivní kurdská armáda. Ergo podle Turecka kurdští teroristé. Závěr. Turecko se zapletlo do války, kterou v Sýrii dlouhodobě nemůže uhrát, i když má na okupovaných územích historické přátele. Idlíb bude pro Erdogana asi druhý Vietnam a Afghánistán. Zajímavá je pozice USA, které okupují přes své proxy žoldnéře velkou část území za Eufratem s ropnými poli. Místní kmeny už proti nim vedou válku za tichého souhlasu Asáda a Ruska. USA se pragmaticky rozhodlo, že po prohrané válce s teroristy a ne proti nim zničí syrskou infrastrukturu. Totéž dělají Saúdové za pomoci zbraní NATO v Jemenu. Jenže ničení infrastruktury a podpora bankovních lupičů není ten nejlepší způsob, jak si zajistit loajalitu místních obyvatel, zvlášť když jejich uznávané vůdce dáte do vězení. Takže USA asi dopadnou v Sýrii podobně jako Turecko, ale mají mnohem větší manévrovací prostor. Osud Sýrie je z velké části navázaný na stav proxy války v Íránu a v Jemenu, což by byla další kapitola. Tam je hlavním hráčem Írán a ten v poslední době vytáhl hodně dobré karty. Tak a poslední zpráva nás potěší.
razie v ukrajinském muzeu. Vyšetřovatelé zabavili Porošenkovi sbírku obrazů. Ukrajinští vyšetřovatelé v jednom z kyjevských muzeí zabavili z rozhodnutí soudu soukromou sbírku obrazů patřící bývalému prezidentovi Petrovi Porošenkovi. Oznámila to dnes agentura Interfax/Ukrajina s odvoláním na pracovníky muzea. O čtvrtečním zabavení obrazů informoval také Porošenkův advokát, který tento krok označil za nezákonný. Jinými slovy, Mouřenín posloužil, Mouřenín může jít. A jeho majeteček, který jsme mu předtím dali, aby vykonal pro nás páníčky špinavou práci, tak ten mu teďko zase sebereme. To je filozofie západních páníčků a všem vlastizrádcům svých vlastních národů, svých vlastních krajanů, svých vlastních zemí. Přesně toto patří. Toto a nic jiného. Jenom mi stále nejde do hlavy, že lidé na tak vysokých postech, kteří, byť jsou to loutky, tak ale mají přece jenom informace, daleko více informací, než kdy můžeme mít my, že jim to nedochází, jak s nimi bude naloženo, až splní své hnusné úkoly. No, bohužel je to tak a nám nezbývá nic jiného, než abychom si zachovali optimismus a pevné nervy a abychom co nejvíce napomáhali, zejména prostřednictvím šíření informací tomu, aby těmto zločinným systémům, které panují na světě od nepaměti, už konečně zazvonila hrana a byl s nimi konec. Já pevně věřím, že tentokrát se to podaří, nevím, kolik let to bude trvat. Myslím si, že už tak za 10 let by to mohlo vypadat mnohem a mnohem lépe, než to vypadá dnes. A domnívám se, že ta úvaha je velice jednoduchá a prostá. Buď zvítězí dobro, když to řeknu stručně, všichni víte, co mám na mysli, a potom se lidé vzpamatují postupně a začnou budovat skutečně pěknou společnost, pěkný život, anebo zvítězí zlo, což si ale nemyslím. Tentokrát opravdu si myslím, že má lidstvo zejména díky Rusku nakročeno k lepší budoucnosti, než jak tomu bylo dříve. Ale pokud by zlo zvítězilo, tak se blíží další konec lidské civilizace. O tom jsem bytostně přesvědčená, protože tak, jak to jde v tom liberálním světě, to, co se děje, LGBT agendy a gender a prznění dětí a debilizace lidí a další věci, vymývání mozků, sledování lidí, ožebračování, o tom už ani nemluvím, to nakonec není to nejhorší, to všechno, co jsem říkala předtím, je mnohem horší a samozřejmě s tím souvisí i naprostý rozpad rodiny a vůbec mezilidských vztahů. Tak to zkrátka a dobře nemůže vést k ničemu jinému, než k totálnímu rozpadu civilizace. To prostě není života schopné. A jestli si globální prediktor myslí, že je, tak se mýlí. Prostě není. Mýlí se vlastně stejně ty globální elity, i když trochu v něčem jiném, jako bažiny alias americké státní elity. Americké státní elity si myslí, že přežijí chaos, že přežijí i jadernou válku. Nechápou, že tím se civilizace na planetě Zemi vynuluje, vymaže. A toto globální prediktor chápe, proto americkým elitám v tomto brání. Ale
globální prediktor zase nechápe, že když bude pokračovat v této nelidské a zhoubné koncepci, kde cílem je absolutní zotročení lidí a zlatá půl miliarda, které budou ostatní sloužit, nebo ani ne půl miliarda, vždy těch lidí na vrcholu je, říká se, snad okolo 300 tisíc a to ještě ten úplný vrcholek může vypadat, že to může být jenom pár lidí, dejme tomu. A to není podstatné. Podstatné je to, že oni nechápou, že něco takového fungovat nebude a že když z lidí udělají zvířata a bioroboty, tak se jim to všechno zhroutí. Protože to prostě jde proti životu, proti podstatě života, proti přírodě. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, děkuji vám za to, že jste opět byli s námi celý týden. Přeji vám krásný večer, nádherný víkend a v pondělí se s vámi těším opět naslyšenou. Mějte se moc hezky.